Tak já vám děkuju za přivítání. Ale jsem tady na stage a je to tradi... Bože, ty světla. Ale to, já to nějak přežiju. Jsem tady už třetím rokem na nějaký tradiční události, jsem tady já na stage, možná už víte, co se bude dít. Ale určitě budete vidět na jistotu, když vám řeknu, že to je pro ty, co mají rádi spoře oděné slečny kreativně, co? Už víte? Jo? Máme tady cosplay soutěžičku. Ale samozřejmě i dívky potěším, protože je tam jeden chalan, který si to taky pořádně vystrojil. Jo? Tak jenom slečny jsem potěšil, super. Dobře, k věci. Máme tady soutěž od společnosti Asus ROG, která se snaží najít co nejlepší ROG cosplay v takovém stylu. Tam ti vzadu jsou značení z čehokoliv, co řeknu, ty jo. Řízek s bramborovým salátem. Elektronická evidence tržeb. Dobrý, paráda. Tak podporu publika máme. Skvělý. Lidi, soutěž o nejlepší ROG cosplay. Soutěží se o velice hodnotné hardwareové ceny ROG. Hlavní cenou za první místo je notebook a pro první dva možnost jednoroční spolupráce s ROG, kde cosplayeři budou... budou tady s touhle společností reprezentovat a jezdit na akce. Je to super, no jo. Všechno je super. A co ten zbytek? Je to super? No, výborně. Tak jo. Porota už víceméně rozhodla. Já tady mám její část. Cosplayery Saso a Paula, pozdravte. Já součástí poroty nebyl, abyste mě nevypískali zase. Já budu vypískány všem za tak, budu komolit jména. No a samozřejmě už bychom si měli představit slavný cosplay, taky víme, co se hodnotí, takže já poprosím prvního soutěžícího, aby sem přišel, a tím je Mistress of Vulcan. Vulkán, paní Vulkánu. Tak přivítejte bouřlivým potleskem. Dobrý ve stylu asi. Nějaké prýstky, nemám pravdu? Sally White Mains World of Warcraft. Jasně, jasně, dobrý, ještě se taky v tom vyznám. Hele, a proč zrovna Vulkán? Protože vlastně mám na sobě barvy červené, černé, stříbrné a sopka vlastně chrlí lávu a ta je červená, je tam i ta černá. Jo, dobře, to jsem si myslel. Kromě toho, že by to mohl být nějaký konkrétní Vulkán. Takže ještě jednou pro mistryni Vulkánu, paní, potlesk. Kam se má postavit? Tady zůstane? OK. Dobře. Jako další cosplay. Is coming from the future. Co? Co pak? Jo, ještě budou... Jo, sorry, já jsem úplně zapomněl. Máme tady po roce kvůli tomu, aby vždycky zhodnotili, co bylo dobré na tom cosplayi a co ne. Takže, prosím. Já jsem za porotu hrozně rád, že si lidi dali záležit a vytvářeli jako custom made charaktery přímo pro rok. Takže ten posun je úplně super. A až vám odhalíme, kdo vyhrál, tak doufám, že budete nadšení, že se s těma lidma můžete potkávat dál, protože si to určitě zaslouží. K prvnímu cosplay, co se nám nejvíc líbilo a co bychom chtěli vypíchnout, tak, že je tady super práce s celkem jednoduchýma materiálama, je to bravurně zvládnutý. A dokazuje to, že cosplayerem se můžete stát kdykoliv a můžete odvíst skvělou práci a skvělý výsledek. Saso, asi souhlasí se vším, co řekl Paul. Dobře. Tak jo, jste připraveni na další cosplay, nebo jste ještě moc odbouchnutí, jo? OK, tak vám tady hodíme další dávku a tím je ROG Soldier Mishuge.
No paráda. Mišuke se nám tady ukázal už minulej rok se svým templářem, tentokrát už přišel prvně vystrojený ve stylu ROG. Klasicky Mišuke, jak se ti v tom chodí? Úplně stejně jak v Team Crusaderovi. Úplně stejně blbě, fajn, dobře. Tak jak jste to zhodnotili? Tak vlastně mi se na tohle cosplay hrozně líbí, že celý ten koncept je pro to ROG, protože má vlastně všude hodně loga. Potom další věc, kterou na tom fakt hodnotím, tak je zapojení klávesnice. Prostě, chápete, počítačová věc. Zahraješ nám nějaký solíčko, Mišuke? Nice, super. Tak jo, tak za mě dobrý. Myslím si, že můžeš postoupit. Já to asi nebudu řešit, ten mikrák. Budeme se muset spokojit s jedním. A jste spokojení se dvěma cosplayma, nebo můžu uvést ještě nějakej? Už stačilo, jo? Ještě, OK, fajn, dobře, chcete nějakou slečnu, dobře, tak jo. Tak já tady mám další slečnu. Tentokrát je to ROG Sniper, Joan. Do dvojice od Mišukeho. Ve stejném stylu, složitá pojistka na zbraní, na klávesnici. Je to pojistka, že jo? Jasně. Jo, tak prej, to je pojistka. Hele, ta podobnost Mišukeho zbraní tam samozřejmě v té klávesnici je. Už jste si to nechali jeden z vás patentovat? Patentovaný to nemáme, máme to společně, takže to máme vlastně spolu. Wow, OK, takže rodinej patent, výborně. Co k tomu řekne porota? Na tomhle cosplay určitě musíme nejvíc ocenit to, že je nejvíc hráčský, nejvíc nám ty hráče připomíná a zastupuje. Takže tam, kde se objeví, tak je úplně jasný, že jde o hráčskou komunitu a hráčské prostředí. Fajn. Tak necháme trochu vyblbnout tu hudbu, možná to dal jenom, jo, a já jsem víc znal, paráda. Tak jo, lidi, už jste asi trošičku přejedení toho sci-fi, hodíme tam zase nějaký fantazii, ne? Jo? Tak já bych poprosil Haylin a její Rokinu, aby přiletěla na stage. Mišuke už byl. Ještě jednou Mišuke, jo? To se uvidí. A teďka tady máme Rokinu od Haylin. Takže potlesk. Haylin, já jsem si všiml, že se s tím trošičku složitě vchází do dveří, došlo už k nějakému incidentu. Zatím nie, OK, fajn. Jinak všiml jsem si, že se ti zalíbila moje přezdívka Rogina, instantně, že jsi to aj hodila takhle na stage, napadl tě i nějaký jako jiný koncept jména proto. Myslím si, že si to vystihol úplně nejlepší. To jsem prostě já. Wow, ty vado, OK. Jsem se trochu lekl sám sebe. Tak co, porota? Tak za mě je to hodně dobrý. Líbí se mi strašně moc ty křídla, protože vlastně je to pojatý zase taky úplně jinak, ne každý to má stejný. A ty křídla vlastně zdůrazňují i to, že tady to logo hodně zdůrazňují, potom ještě to logo má vlastně takhle na prsou a takhle, takže to vypadá fakt jako fantasticky. OK, tak děkujem, Haylin. Můžeš se postavit tady ke kolegům. Tak a jak budete reagovat, když vám řeknu, že už tam máme jenom dva v zásobě? Výborně, pořád stejně, paráda. Mišuke, OK. Fajn. A co takhle? Gehenai Project Dragon. Ne, Mišuke, furt, OK. Ne, a i vám přiletí drak. Podívejte se, to je taky nějaký solidní matroš, ne? No to čumně, a co potlesk taky, ne? No paráda. Už si tím někoho polekala a vidím, že to je dlouholetá tradice, takovýhle řvaní.
Už se někdo poléká, jakože fakt hodně, že měl trauma. Ty ve videu? Jo, já ve videu, to je pravda, no. A to video někde bylo, já jsem to neviděl. Jo, jo, je to na to. Okej, tak aspoň vím, co fleknout příště, až se dostanu dom. Tak jo. Jak hodnotíte Project Dragon? Za nás rozhodně nejpropracovanější a nejdetailnější cosplay tady. Nejčistší práce, hodně techniky. Nicméně, málo rogu. Uvidíme, jak se to projeví na celkovém hodnocení. OK, tak to byla porota. Děkuji ti, Geno. No a poslední hře večera. Znovu Mišu Geo chcete, jo? A co dál s čí slečnu? Jo, spíš slečnu, jo? Ale jo, slečnu. To je taky pěkný Mišuge, co? No, spíš Mišuge, okej. Okay. Dobře, takže máme tady další kousek z dílny. Já to furt zapomínám. Cosplay Team 33, 33. Asi si říkají Team 33, protože tam jsou docela stejné dvojčata. Ale přichází v energozbroji další sci-fi model. Prorok dvojka, prosím. Pojď sem. A potlesk. No paráda, to už je takový lehčí koncept, ne? Takový, chodí se ti v tom dobře? Jasně, nejpohodlnější věc, co jsem měla jde na sobě. Teďka budu i spát. No paráda, tak to jo. Tak snad si to nějak nepoláme, slyšel jsem, že byly aj nějaký komplikace se svícením, to nás velice mrzí, že to nebliká. Špatná elektrikářská práce. No, no, prej jí foukal větráček. Co říkáte na to? No, tak kdyby foukal větráček, otočce, prosím. Má hrozně propracovaný ty záda, je vidět, že je to fakt futuristický, hrozně se mi to líbí, vlastně tady svítí, ale kdyby foukal větráček, prosím, no tak, rozpoukej to. Ne, tak ne. Každopádně je tady vidět, že vlastně už minulý rok se účastnila soutěže a měla první verzi toho proroka a teď je to verze druhá, což je vidět, že je to upgradeovanější a takhle, fakt to vypadá cool. Nám se to líbí, že jo? Tak jo. Jo, mě taky. Dobře, tak. Můžeš se postavit tady vlevo? Tak fajn lidi, který cosplay se vám nejvíc líbil, kromě Mišu Geo teda? OK. Dobře. No, každopádně už jsme to tady všechno uvedli. Teďka nezbývá už nic jiného, než vyhodnotit vítěze, teda spíš uvést vítěze. My už jsme je... Já ten uvádím. Nezastřelujte messengera. No, já už to můžu vyhlásit rovnou, že jo? Jo, to mám odrepovat, dobře. Tak od 5. místa teda to mám vyhlašovat to pořadí, dobře. OK, takže to pořadí je kompletně známý. A jdeme teda na to. Ceny předají zástupci společnosti Asus ROG. Jo? Jo, stojí nám tady. Dobře. Asi přijdu, až někoho vyhlásím. No a jdeme teda na to. Takže na 5. místě se umístil Ne, dělám si srandu. Bych dostal kuličkovkou do voka. Na 5. místě se umístila Géna i Project Dragon. Jo, asi to počkat. Kam jít? Jo, tady. Dobře, takže zástupce ROG pro Pro Gaming Chen předal cenu. Tady máme redaktora ze známého internetového magazínu, mi to vypadlo. Dedebot. Jo, Dedebot, jasně. Ten asi přidá další cenu pro 4. místo, na kterém se umístila Hayley na její Rogina. Hayley vyhrává další cený kus hardwareu od Asus ROG. Gratulujeme, samozřejmě potlesk.
No dobře, a teďka už jsme v tom úseku, kde to bylo velice těsné. Víceméně o prsa, což tady není v divu v této kategorii. No, ale pořadí musí být nějaké pevné, že na třetím místě se umístil Prorok Dvojka z Cosplay Teamu 33. Je teda škoda, že větráček nepofoukal. Ale tak alespoň pofouká ta myška. Gratulujeme, jo, pěkně si to vyfoť, hlavně pozadí. Ty víš, co ty hráče zajímá. No dobře. Tak jo. Teď už tady máme ty dva vítěze, kteří budou muset jezdit na ty akce, no, nezávidím jim to. Ne, oni budou šťastní. Na druhém místě se umístil ROG Sniper Joan. Pan redaktor dává novou klávesnici, aby se mohla do zbraně nainstalovat nová pojistka. Aby se tam nenaťukala omylem sebedestrukce místo odjištění. Gratulujeme, Joan, ještě jednou. No a teď tady máme ten vrchol. Tejpe, který bude jezdit s ROG Sniperem na ty akce. A vyhrává notebook. Jo, to jsem já za nejlepší cosplay Terminátora, že? Že jo? ROG Terminátor, jak vyšitej, ne? Hele, já si myslím, že vy jste to tady předvídali, sama Baba Vanga, publiku, vy jste to tady předvídali celou dobu. Takže k ROG Sniperovi se připojí ROG Soldier. Bude společně z reakce Tommy Shuge. Mishuge, jak už jsem říkal, vyhrává notebook od Republic of Gamers. Velice výkonný. Bude se mu to na ty cesty vlakem hodit. No a krásný pár, budou to reprezentovat pěkně. Chcete ještě k tomu něco říct? Chcete někdo? Vy? Chcete říct něco? Ne? Chcete vyříct něco, vzkazat něco mámě, tátovi? Ahoj, mami, jsem v televizi. Výborně. A teď Joan. Ahoj, mami, jsem v televizi. Tak chudáci, tačko, já nevím, jestli jste jako rozvedený nebo tak něco z rodiny. Nebo... Chudák tačka, ty jo. Hele, ahoj, tati, já tě pozdravím aspoň. A jejich rodiče zdravím obě, teda. Jo, no dobrý, ale já už jdu, jo. Já už jdu. My už tady jsme skončili. Teda pokud vás samozřejmě nezajímá souboj o třetí místo v League of Legends, protože hráči už jsou připraveni. A bohužel mám pro vás špatnou zprávu, budu to komentovat já společně s Bronkem, tak snad si to užijete. Jo. A snad ten snapy bude pak znít líp. Hele, mějte se zatím pěkně, uvidíme se na obrazovce za chvíli. Jo, ještě, OK, dobře, fajn, dobře. Zbylo nám tady samozřejmě šestý místo, bude cena útěchy, předáme si to na stánku, ještě. Samozřejmě potleskněte, mistry jsou Vulcan. Tak, výborný. Za to už můžeme jít teda, mějte zatím, nazdar.